Od té doby, co jsem se potkala sama ze se sebou, tak nějak přirozeně se vyvíjím, chráním, opečovávám uh, a zraňuju sama. To jsou, to jsou věci, které jsem si odnesla. Samozřejmě, já jsem jednoduchý terč. Kdokoliv bude chtít, stačí. Uh, klidně i po 13 letech říct, ty jsi prostě feťačka, takováhle feťačka nemá tam co dělat. A dokonce jsem i četla, že moje děti by měly být taky kastrovaný, aby se dál nerozšiřovaly. To vůbec, tuto vůbec tuto genetickou. Ne, ale, ale to, je, to, je, ta druhá tvář toho. Takže já si nemyslím, že to bylo um, um, největší úsilí nebo největší boj. Že myslím, že ten největší boj přichází posléze, když se zbavíte fyzické závislosti a najednou zjišťujete, jaký život jste žila a, a musíte se s tím nějak vyrovnat, protože ne všechno, přece co jsem udělala, co jsem provedla, bylo správný a hlavně příjemný. Takže konfrontovat se s tím, že jsem brala heroin, když jsem ho přestala brát, je fantastický, protože já můžu říct já ho, ale neberu. Já jsem ho dokázala postavit, někam Tomu dál se od říká sebe. Kocovina, že? Tak. Ale uh, pak je tu spousta věcí, které vás samozřejmě budou mrzet do smrti. Uh, moje účast v LEU, to, to je prostě něco, s čím není možný se vyrovnat, nikdy se s tím nevyrovnám. Je to moje velmi slabé místo. A uh, nikdy Ať už mě potkáte na ulici, zmíníte to, e, budu působit velice vyrovnaně, usměvavě, Ne, tuto situaci já jsem třeba nikdy nezvládla, nikdy jsem se s ní nesrovnala. Ale no. není to tak, že každý člověk, který je drogově závislý a schání peníze, mm -hmm. tak v podstatě pro ty peníze je mm -hmm. ochoten udělat cokoliv, úplně cokoliv. Určitě ano, určitě to tak Takže je. to jsou ty momenty, kdy mnozí drogově závislí okrádají staré lidi. Mm -hmm. Ano. A jiný zase dělá jiné věci, takže ono to vlastně bylo svým způsobem nevyhnutelné. Patří to k drogové závislosti určitě. Že jsem si vybrala zrovna tenhle veřejný způsob, jak bylo. svým dětem připravit okamžiky, na který nejsem pišná. To... Tak bylo to nejjednodušší? Že... Tak přišla ta nabídka, já jsem ji nevyhledávala. No, prostě přišla a já jsem zareagovala jako závislý člověk. Kdy maminka prokoukla tyhle, ten váš stav, tu vaší situaci? Maminka, to, to bylo chodící srdce, takže ona do poslední chvíle nechtěla věřit tomu, že by to byl takový problém. Ona opravdu se mnou sdílela, ten boj trval, trval poměrně dlouho, od roku 2000, vlastně tři roky jsem se furt pokoušela léčit, takže u ní její život najednou byl naděje a sklamání, naděje a sklamání. Ona Stále věřila, že to nějakým způsobem zvládám a zvládnu. Nakonec to ale skončilo tím, že i maminka ano. v podstatě vám zavřela dveře. Rozumím tomu dobře? No, to bych řekla skoro, že byl ten nejdůležitější moment, kdy tato žena, která při mě stála, bývala by pro mě zemřela, přikryla by každou, každý můj. Průšvih. Průšvih, ano, třeba. Tak ona otevřeně a do očí mi prostě řekla, že už jí to nezajímá, mě to nezajímá. Ne, ale to se říká. No. A teď vy mě řekněte s touhle zkušeností, jestli je to pravda, že v okamžiku, kdy dítě rodičů je jakýmkoliv způsobem navázáno na drogy a tady má tu závislost, takže vlastně to nejlepší, co pro to dítě, protože nic, ne, nic nezabírá, žádné přemlouvání, žádné peníze, nic prostě že vlastně nejlepší cestou je zavřít mu dveře domů. Přesně Protože tak. tím rychleji padne Přesně a tím tak. rychleji vstane. Přesně tak. Takže je to pravda, doporučila byste tohle. Jsem o tom přesvědčena. A tohle můj tatínek třeba jako věděl od začátku. Čili on mi sebral všechny karty, on prostě uh, reagoval na to velice drsně, ale zároveň láskyplně, věřím ti, máš to ve svých rukou, ale takový jsou podmínky. Pokud budeš brát drogy, už nikdy nepřekročíš práh ani domova, ani chalupy, prostě Vůj přítel je někdo jiný. Pak zemřela, maminka to na to neuměla navázat zákonitě, protože ona, ona byla taková, jaká byla. Ona byla anděl. A když prozřela a pochopila to, že to je způsob, jak zachránit hlavně i sebe, protože její život díky mému byl nemocný. Já jsem nakazila vlastně celou rodinu tím, že všichni řešili jenom Terezu a Heroin. A ve chvíli, kdy to ta máma pochopila, já už to nechci prostě dělit si, co chceš, tvůj přítel nejvěrnější, tvůj rodič, tvůj život, je všechno Heroin. Řekněte mi, co se stalo v ten okamžik, v ten den, kdy no, matka ty dveře zavřela. Uh, šla jsem někam do zastavárny prodat nějaký starožitný popelník a za utržený peníze jsem nasedla do autobusu který mě odvezl do Lužní u Rakovníka. Z posledních sil jsem došla za mámou a přibližně asi za týden jsem nastupovala na poslední detox do Plzně.